Čau slávisti, vítám vás u dalšího dílu totálního podcastu. My jsme se dneska opět vypravili za hranice hřiště, tudíž nebude to tak úplně o fotbale, ale přece jenom trošku, trošku jo, protože fotbal je samozřejmě to to, co máme nejradši, ale, ale občas je čas i na trochu vážnější debatu, uvidíme, jak vážná bude. A vítám u nás ve studiu Davida Foldinu, předsedu spolku Fuck Cancer. Dobrý den. Dobrý den. A je tu i herec Filip Březina. Dobrý den. Dobrý den. Jak vy dva jste se dali dohromady? <laughs> <laughs> dohromady jsme se dali poměrně nedávno, ale docela jsme to rozjeli intenzivně, tu spolupráci a my jsme se hlavně dali dohromady s Českou televizí, a konkrétně teda s Matějem Stehlíkem, s kreativním producentem seriálu Smyslu pro tumor, protože se nám ozval vlastně v době tvorby seriálu, vzhledem k tomu, že scéna se ten původní belgický námět je rozdělen do dvou částí, nebo do jedné velké, do jedné krátké a každý díl je hraný, ale zároveň na konci každého dílu je rozhovor s našimi heroes, Heroes pro informaci jsou pacienti, my to slovo nemáme rádi, takže pro nás to jsou Heroes a, a Filip, který nás podporuje od té doby, co jsme se seznámili a nutno říct, že teda velice, velice dobře a kvalitně a srdcově a vidíte, že na každém, v každém televizním pořadu má na sobě naši mikinu. Žera byl na premiéře svého nového filmu, já jsem skoro z potom šel a byl tam taky v naší mikině, takže takhle jsme se vlastně propojili a... A teď jsme propojení. Mm? Filipe, jako už říkal David, uh, vy hrajete Medika Filipa, což je asi fajn, že se jmenujete stejně. Mm. Uh, v seriálu Smysl pro Tumor. Nebál jste se toho? Ten seriál je strašně populární teď, dobře hodnocený, uh, jste hodně vidět, ale nebál jste se hrát v seriálu O rakoviny? Um, myslím, že jsem se asi nebál, protože si myslím, že to téma má smysl a nemá smysl se bát něčeho, co má smysl, protože to má obrovský přesah a to téma nejenom rakoviny, ale vlastně jakoby smrti se dotýká fakt úplně všech a proto si myslím, že to je i tak populární. Já se s tím nějakou osobní zkušenost, možná začínám jako hodně z hurta, ale uh, sam, rakovina je věc, která zasahuje do života skoro každého, nebo minimálně se s ní někdy, někdy potkal. Teď nemyslím, jako, že, by, že, by, že by trpěl onemocněním, ale určitě někoho zná, kdo tím onemocněním trpěl. Uh, no, já jsem to jako vlastně měl úplně od dětství, protože uh, táta, táty, co je můj děda, tak ten zemřel, když táto bylo 18, zemřel právě na rakovinu, takže já jako o tom povědomí mám vlastně celý život. No. David, jak byste se k tomu dostal? no, podobný. Mě zazemřel táta teda na rakovinu, a když mi bylo těch 18, takže to je stejný. To má řík, můj táta vlastně. Je jako tvojí táta, no. taky mohl můj být můj táta. Může... <laughs> <laughs> ale uh, dostal jsem se k tomu už skoro před 20 lety dneska díky uh, lásek mojí současné ženě, která v tu dobu se věnovala Nadačnímu fondu Krte, který se věnuje malým dětem s onkologickým onemocněním, primárně z Moravy, a vlastně před 12 lety založila nadační fond Pink Bubble, který se věnuje starším lidem, starším lidem, starším, vždycky říkáme mladí, dospělí, ale vlastně 15-letým až 30-letým. a já vlastně od té doby, co jsme spolu, tak se věnu, jednak samozřejmě marketingu, což je moje práce v rámci toho, ale zároveň jezdím jako vedoucí na všechny tábory a, a i pořádám tábory na plachetnicích třeba s těma mladejma našima lidma. Tam jsou zase bubliny, u nás to jsou heroes a, a tak vlastně vždycky říkám v tomhle oboru a ono to zní hrozně. To zní strašně. To zní strašně, jo? takže to nerad používám, ale, ale, v zásadě se v, tom, v tomhle, této oblasti pohybuju asi vlastně skoro 20 let. Takže už jste trošku takový kovanej. jako no. už se vás jen tak něco nedotkne, nebo to ještě, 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 co prožíváte? To je dobrá otázka. Vlastně pro mě úplně nejhorší, co jsem kdy zažil, tak bylo, že jsem tři roky za sebou jezdil do Fenu Brno vlastně na dětskou onkologii, kde jsme dělali ještě s kamarádem Mikuláše a čerta, ale hodně hodný čerta, teda to byl nejhodnější čert podle mě v historii lidstva. On no, většinou ani nešel do té místnosti, a tak jenom, jo, ale to bylo opravdu těžký, jo, to, bylo, to, bylo, vlastně asi nejtěžší moment, který jsem zažil. A ani jedna věc jsou samozřejmě ty děti, dětský pacienti, a, a zároveň samozřejmě tam jsou s nimi ty rodiče, a já jsem, já jsem taky rodič, a myslím si, že ta situace pro ty rodiče, nedá se to porovnávat, ale i vlastně my jako fakence se nevěnujeme jenom onkologickým pacientům, ale děláme podporu i vlastně rodinným příslušníkům, různý rady a tak podobně. A je důležité hlavně vidět, že dneska už a to chci říct, až se teďka jdeme na nějakou pozitivní, no tu já když jsem začínal, byla úspěšnost léčby u pacientů do 18 let, před těma 20 lety někde kolem 64%, a teď aktuální číslo, který máme, tak je 86,9% úspěšnost léčby do, u pacientů do 18 let, což je skvělý a já doufám, že to jednou bude z ale, ale, už takhle jako ten posun je velký a je potřeba na to přijít včas. Filipe, uh, jaký jsou reakce na ten seriál. Teď je jasně, že divácký jsou pozitivní, to už jsem říkal. Uh, možná jsou nějaký negativní, to můžete klidně říct. Ale, <laughs> uh, ale já předpokládám, že i vzhledem k tomu, že ten seriál uh, končí tím rozhovorem, tak uh, předpokládám, že to téma se vám přelejvá do vašeho života. No, jako přelívá se, no, protože, a což je vlastně jako dobře, protože to je aspoň jako důsledek toho, že to má opravdu jako smysl. Jo. Že mi na Instagramu píšou vlastně lidi, kteří buď to tím prošli, anebo si tím onemocněním prochází. A je krásné vlastně jakoby číst ty zprávy. A ty, a ty zprávy jsou o tom, že jim to jako dodává sílu, že, že jako je, je, to další důvod jakoby více zabojovat. No což je jako krásné. No. A plus ještě teda píšou jako třeba sestřičky z onkologických uh, těch uh, oddělení, že se tam, dokonce tam, že se na to ty lidi dívají a že jim to prostě dodává sílu no, bojovat. Davide, jak to hodnotíte vy, z seriál? Tak, tak, tak násil, podle to... Filipa vypadá, že se povedla skvěle. Tak když píšou sestřičky, to je vždycky dobrý, <laughs> že jo? bych to je vždycky určitě příjemná věc. Ne, takhle vážně ten seriál, už od chvíle, kdy mi zavolal Matěj Stehrík tenkrát a vlastně náhod, vlastně nějakou, já nevěřím na náhodu, ale vlastně náhodou nás našel, my jsme tenkrát fungovali asi dva měsíce jo, a bylo neuvěřitelné, že zrovna nás kontaktoval. A, tak já vlastně od začátku jsem byl nadšený a celý náš tým, protože to se netýká jenom nás jako fakt canceru, ale těch organizací, a to je nutný říct, těch organizací, které se věnují onkologickým pacientům, ať už mladým nebo starším, Pardon. je, u nás, je u nás velký množství a malý, větší, střední, mimochodem to je jeden z našich pilířů, je, je zviditelnit a propojit s těma, kdo je můžou potřebovat. A, tak, a těch organizací je hodně, a, ale to povědomí pořád vlastně o tom, o té onkologii těch mladistvích bylo hrozně slabý. A, a obecně ty nadace a neziskovky nemají možnost dělat nějaký velký marketingový zásahy a tak podobně. A tohle ten počin český televize obecně je jako neuvěřitelný, on je to dost těžký téma, zároveň skvěle zpracovaný, ten scénář je skvělý a je to vlastně strašně realistický. A jak říkal Filip, my jsme měli projekt právě s našimi Heroes a jejich slovy, teda jenom tlumočím jejich slova, je to naprosto přesný, oni se tam viděli v těch situacích a pro mě třeba i zajímavý, že ta zkušenost vlastně scenaristy z Belgie je úplně stejná jako, jako lidi z Čech. Když, uh, co mě přijde nejtěžší v, v roli herce, a teď byste tady vzpomínali, jak, jak, jako s rakovinou jste se potkali vy, tak já dám svůj příběh, máme stejný, akorát mě nezemřel otec, ale máma, když mi bylo 18 let na rakovinu. Uh, nejtěžší je vlastně, a když si to jakoby zpětně promítnu, tak nejtěžší je ta, jako dosáhnout nějaké empatie, když s tím člověkem mluvíte. Uh, což mi přijde u herce, ale vy to žijete, tudíž to je, to je prostě přirozená reakce, ale u herce vy se to musíte naučit. Jak vlastně to dát najevo? Jak vlastně zahrát to, že přistupujete k člověku, který je tak nemocný? Aby to bylo autentické. No, Jak se já, to dělá? No já jsem si musel vytvořit člověka dalšího v sobě, že? jako postavu další. A já nevím, tak je to součást hedecké práce, vlastně jakoby o tom jsem tady, abych tohle dělal, no, jasně, nebo abych se jako naučil to udělat. Jak to probíhá? Uh, já vlastně ani nevím, jako, jak ten proces popsat. Ono je to vlastně jenom o tom, se podívat do sebe a, a co nejdůsledněji si sebe představit v té situaci, což je jako někdy složitější a je to někdy kratší proces, někdy delší proces ale myslím si, že vždycky k tomu výsledku se člověk jako má možnost nějakým způsobem dostat. A funguje to pak tak, že když jdete z placu, že to jako zahodíte za sebou a naskočíte do té původní osoby? No, to bych chtěl umět, to bych chtěl umět, ale myslím, že jako jo, ono jako spíš podle mě těžší je jako do toho najet na tom začátku, než, než to zahodit, pak to jako zahození, to člověk jako skončí, dá si ten kostým ze sebe dolů, převleče se, pak když jsem měl tu plešku, tak si, ještě jsem se odličoval, tak jsem tam ještě jako nevím, další hodinu strávil vlastně třeba v karavanu prostě maskérském. A pak si dá člověk pivo a jde spát, takže to je v pohodě. Jako Nějak no. <laughs> se to zaspí. Jako no. <laughs> David, to je, to je, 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 to velký téma jako v běžném životě. Uh, já si vzpomínám, když uh, budu někoho jmenovat, nevím, jestli jste se s ní setkal Bára Rektorová, což byla poměrně uh, postava, já si jedna z největších českých expertek na suši, měla rakovinu mozku, zemřela pak poměrně mladá. Ona hodně hodně komunikovala to téma, že měla pocit, že ta společnost a obecně lidi neumí mluvit s lidmi s rakovinou a chodí za nimi a říkají: To dáš, to dáš, a oni jako nechtějí to vlastně slyšet. To dáš, protože si nejsou jistí sami. Že to dají. Já bych začal tím, třeba, co je zajímavé, tak hodně nechtějí třeba slyšet, že bojují s rakovinou. To je přesně hodně tak. častý téma, který se hodně používá. Lidí, kteří to neznají a neprožili, tak požádají, ten boj vyhraješ nebo bojujeme proti rakovině. A to třeba naši, nebo obecně víme, že ty onkologičtí pacienti to neradě používají vůbec tohle spojení. A já bych navázal přesně to, co jste říkal my vlastně první naše hlavní heslo je empatie místo apatie. A vy jste to slovo použil sám a ono to je takový základní pilíř a první pilíř náš je osvěta. Proto tím jsme začali a je to osvěta jak ohledně prevence, tak zároveň ohledně nějakých možností samovyšetření u některých typů onkologického nemocnění. A... ale to hlavní téma, který máme, tak je přesně komunikovat my vlastně máme takový headline vtipný, hlavně ze z toho nepo, který ještě nás vlastně sponzoruje značka Toy, Toy a tak jsme to tak jako hezky propojili, ale je to přesně o tom a u nás na stránkách a je to velmi navštěvovaná stránka, podstránka se jmenuje Jak mluvit a já sám, jak už jsme se bavili, když se tak dlouho jako pohybu v této oblasti, tak jsem byl hrozně překvapený, my jsme ten obsah dávali dohromady s neziskovkou ProGaudia, což jsou psychologové, jmenovitě s Pavlou Doláchovou a s jejich týmem a zároveň vlastně s neziskou organizací SIFTY, která se taky věnuje vlastně vnímání těch onkologických pacientů toho okolního světa a musím úplně upřímně říct, že kolikrát tahle věta, kterou jste vy uváděl, to dáš, tak je přesně jedna, která, která je tam v těch, z té kategorií to ne, jsou tam ještě teda šílenější věty, které jsou opravdu ze zkušenosti, jako já jsem taky měl chřipku a, a tak podobně. A, a, co mě ale třeba dostalo, řeknu to na sebe, protože často v průběhu té léčby vypadávají vlasy, to já si obecně známe. A, a třeba je tam věta, ty vlasy ti narostou zase. Jo, a úplně, úplně jsem přiznám, že jsem ji určitě někdy jako použil a myslel no. jsem to dobře. A, a je dobrý si tohle přečíst. Ještě zareaguji na to, co jste říkal úplně na začátku. V České republice každý třetí onemocní onkologickým onemocněním. To znamená, opravdu je to tak, že vlastně, jestli někde je někde rodina nebo jsou rodiny, kde onkologické onemocnění není, tak je to zázrak v podstatě malý. A je dobrý, a ta komunikace právě je strašně důležitá a je hrozně důležitý, pakliže někdo v takovém okolí vašem je a může to být nejenom v rodině, a může to být kolega na pracovišti a tak, tak je, pod je dobrý si to přečíst a je to opravdu u nás na webu, jak, jak mluvit a, a, stojí to za to. A jsou tam i výpovědi, jsou tam i videa našich členů a zrovna i dvě naše členky, mladé kočky, které dělají náš TikTok, tak tam říkají, že vlastně se vrátila po třech měsících do, do školy po léčení a paní učitelka to se hrozně dobře a nakoupila 28 růží a rozdala to těm žákům a ona potom návratu stála na stupínku, myslím, že se tomu říká stupínek, to je dlouho, co jsem byl na základce, je to <laughs> takže byla, byla na stupínku a ty, ty spolužáci pojedný nosili tu kytku. Tak to určitě ne, tohle ta cesta není a, a, a kolikrát to člověk myslí dobře a, a stojí to za to si to přečíst a my vlastně i jezdíme po různých majálesech a po akcích a po obchodních centrech letos pojedeme, po celé republice máme tour spolupráce se CPI a určitě stojí za to se tam stavit, jsou tam naši členové, naši heroes, je dobrý se o tom pobavit a samozřejmě každý se může dneska kouknout na web, jak komunikovat, stojí to za to. Jaký jsou ty, kdyby jsme u toho ještě chviličku zůstali, jak, já předpokládám, že naši uh, posluchači, diváci si to najdou, ale kdyby si to nenašli, e, uh, něj nějaké jednoduché pravidlo, jak vlastně komunikovat. Bej to oporou. Jako ta nejzákladnější věta asi je, hle, já jsem tady pro tebe a kdekoliv mě budeš potřebovat, tak jsem tady. To si myslím, že je to nejdůležitější, co člověk může říct na začátku. A já tam třeba vidím, i když naštěstí nemám tu zkušenost, ale vidím tam hodně velkou paralelu i třeba s vozíčkářem. My máme i vozíčkáře samozřejmě onkologických, který díky onemocnění zůstali na vozičku. A, a je nejdůležitější vlastně vnímat, vnímat toho člověka a vědět, nelitovat. Určitě, to litování, to je taky hrozná věc. Ne, hodně často se děje to, že lidi vlastně jako nevědí, co říct, takže se stáhnou někam jako a spíš jako zmizí. To je taky jako špatný. No? Takže opravdu se bavit, brát toho, člo, toho člověka tak, jako by byl úplně zdravý a neměl žádný problém. A samozřejmě bych mu, mu tou oporou a, a smát se. Smích vždycky léčí. To je smysl pro tumor. <laughs> Filipe, napadlo by vás to, než jste, než jste začal točit, že je to takhle velký téma? Protože je to velký téma, já opravdu dlouho a, a, a na příběhu té Báry, a, která i vystupovala v médiích a, a, a snažila se jako poučit a, tu veřejnost, a, to bylo hodně vidět, že, že to je velký problém. No já jsem to cítil sám na sobě. Protože když jsme se poprvé potkali, právě když jsme měli poprvé schůzku tady s lidmi z Cancer, s Heroes i s Davidem, tak e, já jsem měl ten problém, že jsem nevěděl, co říct vlastně. Ale jakmile se ta hranice proboří a nejhorší vlastně na tom je, nebo mně to tak přijde, že tu hranici nebo tu tlustou čáru, za kterou se jakoby, nebo která tam prostě tak nějak jako existuje, tak ji vlastně tvoří ti soldiers a ne ti heroes že to je přesně to, že třeba ten člověk že se stáhne a zmizí vlastně a nechá, nechá, toho člověka, který je nemocný, tak ho nechá úplně samotného. No ale pak člověk zjistí, že je to úplně v pohodě a vůbec jako se nemusí bát vlastně zeptat se na cokoliv. A tak samozřejmě je to vždycky jako subjektivní přístup toho, toho daného Heroes. Co je hero. nejtěžší, Davide, na té osvětě? A teď uh, tohle je jedna, jenom jedna část. Vy toho děláte samozřejmě mnohem víc, dostaneme se k tomu. Otevřeli jste e-shop, teď. <laughs> uh, za chvilku, za chvilku na to půjdeme. <laughs> no, my jsme <si> koupili. <laughs> uh, uh, Filip, Filip je, jak jsme se bavili před natáčením, uh, největší borec, pokud jde o slevové kódy do vašeho e-shopu, <laughs> takže to je velká spolupráce. Uh, co je co je, nej, je nejtěžší, a teď, osvěta, jasně, jak komunikovat, jsme říkali, je, je nejtěžší vybrat ty peníze, je to jakoby, je to ta alfa omega, kdy opravdu třeba nechtějí ty lidi přispívat, nebo firmy nechtějí přispívat, nebo jak to je vlastně? To mě to vždycky přišlo strašně těžké. Já bych asi začal tím, že jsem mě přivedl myšlenku, abych chtěl poděkovat všem lidem, kteří s náma vlastně fucking se tvoří. Protože jste zmínil ty peníze, tak my už my jsme začínali vlastně s kamarádem, když jsme to celé připravovali, tak před pěti lety už tu přípravu, takže ono to nebylo, tak sice fungujeme dneska a budeme mít v Dubnu výročí dvouletý, ale ta příprava samozřejmě byla dlouhá, ale vlastně celý to jádro toho našeho týmu a nutno říct, že většina z nich jsou onkologičtí pacienti a vlastně heroes, A tak je důležitý vědět, tak mi vlastně už dneska já myslím, že to je zápis do Guinnessových knih rekordů, protože máme tisíce hodin za zadarmo a opravdu do dneška nikdo z nás nedostal ani korunu. Takže ano, je to těžký sehnat na ty peníze. Já jsem měl nedávno, nebudu ho jmenovat, ale nedávno, protože dělám marketing a mám reklamní agenturu, tak jsem měl rozhovor s jedním klientem, který mají i miliardový obraty a vlastně jsme se bavili o tom, a on říká, jak já marketingově využiju. Jakože podporu jako mladý lidi s rakovinou. Jo, tak to je. To zní děsivě. No, zní to děsivě, ale to je ten pohled na věc. Jo. A to A, je většinový pohled? No? To ne, to si asi nemyslím. Určitě ta, ta ochota podpořit je daleko větší u lidí. Uh, I když zase tím, že opravdu už dlouho se tomu věnu, tak to, co je potřeba, to, co i my se snažíme vychovávat. Třeba mladé lidi k tomu, protože na západě je ten přístup úplně jiný, na západě je absolutně normální a historicky, tak tady ani za komunistů nebyly žádný neziskovky a tak, ale uh, na západě je prostě běžný někoho podporovat, jo, a ono je jedno, jestli ten člověk dá já, 10 korun nebo nebo 1000 korun, já mám vlastně strašnou radost, když vidím, že někdo zaplnul pravidelný příspěvek na náš účet a posílá 25 korun měsíčně třeba, jo. A a dá si tu práci, že vyplní to číslo účtu a dá tam ty kódy a, a nebo tu kartu a tak podobně, takže, takže je to těžký. Je těžký dělat fundraising, samozřejmě i díky tomu propojení s českou televizí a, a, a tím, že je ta neziskovka víc vidět, tak to funguje lépe, ale musí být vidět a Tady je zase potřeba říct, že jako 90, a nebo jim se říct, 99 těch neziskových organizací a dobročinných vlastně vidět nejsou. A vlastně ani nemají marketing. A, a je to dobře nebo špatně? Hm dobře nebo špatně, to je těžká otázka. Ono, oni se věnují samozřejmě, my jsme opravdu přistoupili k tomu úplně z jiného konce. My jsme vlastně tři takový geronti, jako jsem já, bumři, a, a všichni tři jsme marketéři, a to je jako Petr Vančura a Radim Kočíří, kteří jsou místopředsedové, a my vlastně se snažíme ty naši, naše heroes, nutno říct, daleko mladší než jsme my, tak je vlastně edukovat a učit, ukázat jim, jak jako vést tu, tu, tu takovýhle projekt. A do budoucna samozřejmě ten náš ten je jim to předat, aby si to vedli sami, protože to je na tom to největší třeba z mýho pohledu, že opravdu fucking vedou a tvoří ty lidi, kteří si tím prošli, což je třeba velký rozdíl proti ostatním neziskovým organizacím, neříkám, že všem, ale většině, kde to zase jsou lidi, kteří zase mají velké srdce a dělají to, a nechci to nějak jako dehonestovat. A, a, tam na ten marketing není čas a nejsou na ně ani peníze a kapacity. No, a ty lidi věnují veškerý ten čas tomu, té pomoci jako takový. Dobře to asi není pro ně, protože samozřejmě daleko těžší pro ně získávat peníze a proto Teda přistoupím k dalšímu pilíři našemu, a to je právě podpora těchto neziskových organizací, věnující se k problematice. A my jsme nedávno, vlastně těsně před premiérou a před tiskovou konferencí smyslu, jak jsme spustili portál XCO, který taky najdete. Propojte se na, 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 našem, na našem webu, je to x. Není to XCO, bývalý uh, Twitter. To jsme, má. <laughs> bohužel jsme si nestihli to zaregistrovat. To by... Ale opravdu už, no by... už před těma rukama jsme věděli, že jste. Víme portál XCO, my jsme na něj i vybírali peníze na hit hitu. Bohužel jsme si neudělali tu úhranou známku, jinak bychom vyřešili ten fundraising daleko rychlej, ale <těk> bohužel se nám to nepodařilo, je to XCO jako z KO, a je to taková křižovatka, je to vlastně to, co máme na těch, je to křižovatka, je to rozesník, nejenom pro onkologický pacienty, ale právě, jak už jsme zmiňovali, pro jejich rodinný příslušníky, pro kamarády a tak. A dneska je to spuštěná první fáze, což je mapa vlastně, já to vždycky říkám jako onko, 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 Google mapa a běží to teda na Seznamu, který nás taky podporuje, a nás podporuje i Google, i Seznam, tak je to takový vyrovnaný. Každopádně je to mapa, kde jsou všechny důležité kontakty a co je zajímavé, takže třeba se blbě dají najít jako kontakty na onkologické pracoviště v České republice, jo? samozřejmě je tady motol, je tady bulovka, je tady Fenobrno, je tady Masarykův ústav, to jo, to se najde, ale když jste třeba z hlavy, tak najít v okolí onkologický pracoviště je fakt problém. Ale zároveň tam jsou všechny právě neziskové organizace a ten náš druhý pilíř je podpora těchto neziskových organizací, jejich zviditelnění a hlavně umožnění, aby je ty pacienti dohledali a vy prostě našli tu pomoc nebo rodinní příslušníci, často je to i pomoc pro rodiny. Tam jsou samozřejmě, to bychom šli hodně do hloubky, ale obecně když někdo nemocný v té rodině, tak vždycky je to velká, velká finanční rána. A zvlášť, když je to dítě, tak se mu věnuje jeden z rodičů, to znamená, ten příjem je potom postavený na jediném z těch rodičů. Takže neziskovky, ale jsou tam výživoví poradci, jsou tam fyzioterapeuti, jsou tam psychologové, protetici, domácí paliativní péče. A tak podobně. Takže takhle postupně to doplňujeme a využiju toho, jestli někoho znáte, tak za prvý samozřejmě pro ty, co to potřebují dobrý a zároveň pořád probíhá registrace a tu registraci vlastně dělají zase naši členové a voláváme opravdu každého jednoho člověka v České republice, který se tomu věnuje v rámci těchto kategorií a snažíme se zaregistrovat, je to zdarma. A do budoucna vlastně teďka připravujeme hekaton ze společností IMTECH, na což máme ohromnou radost a připravujeme do druhou a třetí fázi a ta druhá fáze bude právě největší blok, doufáme, že vznikne největší blok, protože i ty informace, a i ty informace, které o tom onkologickém onemocnění jsou, se strašně špatně dohledávají a nejsou aktualizované, to je taky docela závažný problém. A, a, třetí fáze potom bude kalendář akcí sdílený, který bude pro všechny ty organizace uh, <coughs> zdarma, tak, aby se všichni dozvěděli, kdo co dělá. Jo, takže snažíme se tomu marketingu takhle jako na pomoc našima, schop našima možnostma, aby se lidi dostali k té informaci. Filipe, vy jste taky už, jak už jsem naznačoval, marketer vlastně. Uh, Fuckencer. Uh, to myslím samozřejmě snad uh, uh, s nadsázkou. A fan-trazer budeme říkat. To zní asi líp. No, Jaký jsou zkušenosti, jaký jsou odezvy těch vašich fanoušků, když vy řeknete pojďte na x -ko. tani man um cupom Uh, no, nebo, nebo spíš jako by předtím, protože uh, já jsem tu mikinu už začal nosit ještě dřív vlastně, než se spustil My ten e-shop. Mikinu, už nesundáváte od týdky. Přesně tak, já se v ní sprchu, v ní spím prostě všechno. A ona už je špina, ona byla, ona byla bílá. bílá. Ona ještě byla bílá, <laughs> ale to byla, že už je černá. No a lidi mi na Instagramu prostě psali jako, co to mám za mikinu, že by, že by si ji jako chtěli koupit a, a ten e-shop právě ještě nebyl spuštěný, takže jako je dost zajímavé sledovat, jak to vlastně jako funguje. Nebo co se stalo včera vlastně tady s tím odznáčkem, <laughs> kdy mi jeden z Onko právě napsal, že se, mu, že se mu líbil ten odznáček, kde si ho může pořídit. A já jsem tak jako jen tak mu odepsal, no to je určitě na tom e-shopu, který už je spuštěný. Jenomže tam Nebyl. <laughs> On tam nebyl. <laughs> Takže jsem z, z, vedla vlna. No prostě tak, jak to děláme ve Vagen, já jsem v 10 večer šel do koupelny fotit do telefonem a v půl jedenáctý jsem mu dával na e -shop. Ale je pravda, že to bylo v pátek teda, aby jsme byli přesní, dneska je čtvrtek a od té doby se jich prodal 48. Dobrý. Takže jako dobrý. Takže Filip funguje. Filip. Jako fundraiser. Nejlepší, pr, pr, ne, jako jestli chcete někoho na e-shop, no, <laughs> Ne, ale za to můžou ty lidi, jako prostě. Ne, ne, ne jako ne, jako já, nechci, tím, aby ho zajdu, já ho nechci dojímat, ale Filip opravdu, no, opravdu říct a nejenom Filip, ale v podstatě i samozřejmě první asi zmíním ještě Alžbětu Malou, která hraje vlastně druhou hlavní roli a, a vnučku Jiřího Bartošky pro ty, co seriál neznají ale zároveň se zapojil do pomoci Matěj Podzimek, uh, Matěj Stehlík taky nám pomáhá, Matěj Podzimek je scénárista celého dílu, Tereza Kopáčová a vlastně celý ten tým uh, a spoustu i herců, teďka vlastně, co jsme dělali promo, tak i spoustu herců ze seriálu a je to tak strašně hezký to vidět, tu podporu vlastně od celého toho týmu, který ten seriál dělala. Vznikla z nás taková rodina. Hmm. Okay. <laughs> My jsme nicméně v totálním podcastu, který je nejen o fotbale, o sportu, obecně měli jsme tu minule Petra Krejčího, šéfa, šéfa, lékařů slavistických, šéfa lékařů fotbalové reprezentace. Filipe, aby jsme se dostali trošku do sportu, vy běháte ultramaratony. No běhám, jako párkrát jsem se zúčastnil no, sedmičky, jako no. To je super. Jo, já jsem to... vždycky chtěl, já jsem uběh jsem maraton ve svém životě, Aha. ale vždycky jsem chtěl uběhnout ultramaraton. Ale bál se, bojím se toho do dneška. Někdy si myslím, že se to stranož bude často natrénovat, ale, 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 vždycky jsem se toho bál, že mi to jako vodrovná, Že to vyžaduje obrovský mentální zapojení nebo obrovskou mentální sílu. Ono to možná trošku souvisí. Jo? I, i prostě to onemocnění vyžaduje po člověku obrovský mentální výkon. A vy o tom mluvíte v seriálu, když přirovnáváte neurochirurgii k maratonu. Jo, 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 jo to je jo, pravda, to je pravda. No. Tak on je to nějaký výkon, jako jak fyzický, tak je jako nějaký psychický, no. Ale tak jako při té beskidské sedmičce je tam ještě jako 5600 převýšení vlastně, no, což jako Ona máte 100 kilometrů, aby jako naši diváci No, měli... 102 mi na mě 102. hodinky teda, no. Jako... <laughs> ale... za, <laughs> za kolik se to zaběh? Jsme... 17 hodin 21 minut. to je neskutečný, ale. No, tak jako šel jsem to v kuse prostě, no. Dal jsem si asi jenom nevím, 15 minut pauzu, abych si přelepil puchýře. Jinak se furt běžel. Ne, neběžel jsem, ne, tak ono, ne. jako, jak je to do kopce no, ale a je musíte, to v těch tak... hodin na 100 kilometrech musíte běžet většinu času. No tak z kopce a rovinky běžím, no. Nebo snažil jsem se to běžet. Ono už pak po tom 70. kilometru už mě tak strašně bolili kyčle, že běžet se moc nedalo a měl jsem, to bylo právě nad ránem, tak jsem měl takovou jako velkou krizi. Kdy jsem jako fakt šel pomalu i z toho kopce, mi to fakt strašně bolelo. Ale pak, jak jako vysvětlo slunko začlo začalo hřát, tak člověk chytne takovou jako druhou, druhou nějakou nebo co. A, a, pak jsem jako těch posledních 30 km ještě doklep. No. Ale maraton teďka poběžím 5. května tady v Praze. A ten se nikdy neběžel? Ne, ten jsem nikdy neběžel. Okay. Takže Zajímavý na... přístup běžet další a pak přijít na tu krátky. No, na to pak bude jednodušší, že? A to bude. Ne? <laughs> ne? tak maraton je podle mě úplně něco jiného. Já na to jako se teďka připravuju, že čtyřikrát týdně běhám a, a ještě běžím i půl maraton vlastně teďka na začátku dubna. A chci si to vyzkoušet prostě. No. A co fotbal? Jaké to bude? <laughs> no, já jsem hrál jako kdysi florbal, ale ono. Já bych jako klidně nějaký takovýhle jako uh, sport asi dělal, jenomže ono s tím mým časovým harmonogramem, kdy to není pravidelné, tak se to strašně špatně jako kombinuje s tím, kdy je to závislé na dalších lidech. Takže ten běh pro mě je vlastně úplně jako nejlepší možnost, protože já si jako můžu zaběhat kdykoliv. Běhám prostě buď to ráno nebo večer, prostě jak, mám, jak mi to vyjde. No. Že to je jako flexibilní. Ale dělat rugby. Fakt, toho, no. No. <laughs> v <tém> seriálu. <laughs> Pravidla jsem pochopil Ale to jsem skoro okolností hrál já. Natáčen. To mě. jsem skoro já, No, no, by, ale už je to dávno, teda od 10 do 9 do, do 14, 5 let za Pragůvku. To... Ale vy jste říkal, co vy, já nevím. Co vy, co, co vy a sport? Co vy já a fotbal? Sport. Co vy a fotbal? Já, uh, já. Nesmíte, jestli jste Spartan, tak to teď nesmíte říct. Ne, já určitě Spartan nejsem. <laughs> a já Spartan nejsem, zároveň nutno říct, nejsem že jako vyhrocený fanoušek. Já mám sport rád obecně, já sleduju různé sporty. A a i jako fandím slávy a, a a samozřejmě si hrozně vážíme spolupráce to musím říct protože proto, pro... proto to dnes točíme to asi, asi, asi musíme říct že únor je měsíc který je, je ve Slavii věnovaný uh, podpoře boje proti rakovině. Já bych to řekl takhle, já jsem takhle když jsme to já jsem hrál uh má skoro 20 let lakros a a vlastně náš tým je my jsme byli trošku To je tvrdý sport tvrdý, no. Jak bratři pospíšili, jsme asi 15, 14 na republiky jsme byli. A je to tvrdý sport a, a, já mám na kontaktní sporty. A v fotbalu dneska je taky docela tvrdý sport, i když má být bezkontaktní. Ale uh, já jsem spíš si vzpomněl na to, když jste se ptali, já běžím už teďka skoro dva roky ten maraton fakt cancer. Mně to přijde <laughs> trošku, protože skloubit jako práci, a to mluvím o celém našem týmu znova, jo? protože skloubit jako práci, a, a, nezisk. A my musíme pracovat, protože musíme z něčeho žít, tak opravdu já si nepamatuju, kdy jsme končili dřív než, prostě jsem končil dřív než v 10 hodin v noci za posledních... X -let. No, x -let, ale jako ten takový ten nápor hodně začal až prostě třeba před půl rokem, vlastně od toho září, kdy jsme začali připravovat tyhle věci a, a ten tlak je enormní a ty práce, které jsme, a celý ten tým udělali, jenom to řeknu třeba z pohledu, my teďka připravujeme žádosti o granty, a to jsou dámy, moc milé, Aneta Hašková, ze svojí kolegyní, který vlastně dělají dlouhodobě granty pro neziskové organizace. Oni říkali, to, co vy jste udělali za rok a půl, tak udělali některé nedaceny v ani za deset let. A ono to je pravda, my jsme udělali už tady hrozný kus cesty a, a dali do toho strašně moc práce a času. a... Ale myslím si, že to prostě má smysl. <laughs> to je to nejdůležitější. Ještě způsob sportu trošku, uh, chviličku. Je mezi heroes, vašima, uh, sousportovci? sportovci? Jsou, děkuji za tu otázku. Jsou, A nutno říct, uh, že je jich tam hodně. A my vlastně i 25. února budeme mít zápas, vlastně zápas věnovaný, věnovaný Fakencru na Slavy, hrajeme s Pardubicema, my jsme vlastně takhle měli zápas před rokem, Zase to byl Baník je Ostrava a my tam vlastně budeme mít, já jim říkám, hero sportovci, to jsou taky ty nejúspěšnější, oni rádi sportují a obecně a to je taky dobrý říct, jakmile si projdete tím onemocněním procházíte, tak začnete strašně jako mít energie do života a, a užívat si každý, každý okamžiku a tak. A mě v rámci svých možností sportu hrozně rádi, jak jsem říkal, jezdíme třeba na lodě a spousta z nich už se stalo kapitány za ty roky a začali jste nechci dělat opravdu jako pravidelně. A teďka vlastně budeme mít čtyři sportovce. Já Nebudu úplně jmenovat všechny jména, ale nicméně jeden z nich je náš horolezec, který rok po ukončení chemoterapii vylezl na K2, Onza. Pak je tam Petr, který se teďka právě vrací z Brazílie, který měl tři, který byl v Pekingu, to bylo poprvé, co jsem držel bronzovou olympijskou medaili, byl třetí na paralympiádě, hraje ping pong na vozičku. Je tam Věrka, která nemá jednu nohu a má třeba jako Věrka Van to je taky docela zajímavý, to je dobrý téma, jako má profil a Věrka plave. A co je docela zajímavé, to mě úplně fascinuje, že oni, jak jsou jejich málo vlastně v rámci tyčpičkový špičkové úrovně, tak je to smíšená kategorie, že ona plave, ona poráží ty chlapy, co nemají taky tu nohu. A tak podobně, taky teďka přivezla dvě bronzové medaile z ze světového poháru. A pak je tam třeba Kuba Hás, který taky nemá jednu nohu a ten zase je sledge hokejista a hraje sledge hokej. Takže jo, je to prostě, dají se překonat věci a dá se opravdu dostat i na takovouhle jako v podstatě vrcholovou úroveň, což je nutno obdivu a právě proto jsme si říkali, že je dobré to propojení se sportem jako takovým a, a tito sportovci spolupráci s Filipem a s Elžbětou, tak budou zahravat ten zápas. A to je přece tak hezký, jak to může být. Když uh, zůstanu ještě u sportu, je to jako mentální hygiena pro vás? 100 Jste Říkal, že toho je spousta, spousta práce teď nepochybně a bude ještě víc, je jasný. <laughs> no, stoprocentně, procentně, protože ne, nejenom jako nějaká jako psych, jako, jako mentální hygiena, ale já jakoby rád trénuju a myslím si, že to tělo. Jo. jo, jo, já si rád dám do těla, já mám rád, když mi bolí nohy. A chci, aby to tělo bylo připravené jako dobře, jako abych měl dobrou fyzičku prostě. Protože ono třeba i to divadlo jako je občas fyzicky náročnější a abych to všechno lépe zvládal. Davide, vy, vy jste ve složitější situaci, jste říkal, že je to hodně velký tlak. Tak jaká je vaše mentální hygiena? Tak ta já, práce se, je Já se až... snažím v rámci možností meditovat a, a dělat různé jako dechové cvičení a tak podobně. Já mám taky hrozně rád sport, a dělám teda jachting, což je takový sport, sport starších, <laughs> ale, ale hezký a, a, a samozřejmě se snažím v rámci, já, já zase mám malou času, tak třeba hraju squash, rád. Že mám málo času, a potřebuji taky si dát do těla. To si dáme někde. No dáme, dáme, dáme. dáme, dáme my jsme ještě spolu nesportovali teda, ale... Možná ta se se No to úplně, to, když slyším, tak z toho mám hrůzu, to teda v obdivu. Já, já v obdivu, obdivu tenhle druh sportu a je, vím, že je strašně náročné. a je to úplně něco jiného. Já spíš já mám rád prostě ten rychlej, ry, rychlej iberminton a takovýhle věci, kde se člověk opravdu jako rychle rychle utaví a, zároveň mám rád jako hru nějakou, tak pro mě ten běh, a třeba to přijde, jako třeba mě Filip vypimpuje a já s ním začnu chodit na tréninky a, to, ale ono je těžký chodit na začít chodit na tréninky s někým, kdo běhá, že To je dost velký problém. To je dost problém, takže, jo, a, a určitě je to strašně důležitá část, toho, co děláme, protože my se jako usmíváme a to, co je důležité, ještě říct, my třeba nikdy v komunikaci nebudeme mít černobílé fotky s lidma bez vlasů, kteří sedí na nemocniční posteli. Jo? A my naopak chceme ukazovat tu stránku té nemoci takovou, že ten život je furt plnohodnotný. Ono to je takový nahoru a dolů, to je mimochodem jako strašně přesný taky na tom seriálu, nejenom jako v obsahově, ale i tím, že ty momenty jsou strašně krásné, než přijde zase nějaký průser a, třeba znova jako Negativní text a remise, takzvaná, to znamená návrat onkologického nemocnění. A já vždycky obdivuju, vlastně obdivuju tu sílu těch lidí, protože samozřejmě po té léčbě, ono se říká, že jsem vylečený, ale, ale to v podstatě tak není. A, a, a ty, kdo tomu rozumí, jak to vědí, a, a vlastně chodíte furt na ty kontroly. A, a samozřejmě někde tady v té hlavě to máte někdo víc, někdo méně, prostě jestli to tam ta potvora zase nebude. Takže ta fyzická námaha je hrozně důležitá i pro tu psychickou. A, musíme ji dělat, dělat, všichni a musíme to z té hlavy jako dostat. A, a, samozřejmě prostě jsou tam i ty příběhy. Občas my jsme se kamarádíme dohromady s těma našima heroes a tak. A, a, když to někdo nedá, nebo když se mu to vrátí, tak je to vždycky těžké. když jsme u remise, příběh Jiřího Bartošky asi netřeba zmiňovat. Jak, jak, jaká je to spolupráce? Jako, jak se mi s tím Jak se hraje s Jiřím No já myslím, že dobře. On tak z něho vyzařuje takový jako přirozený respekt. Takže já jsem, jako, ne, nebyl jsem z něj jako úplně nervózní, ale ten respekt tam samozřejmě jde jako cítit. Ale jak ho člověk pozná, tak zjistí, že že to bylo zbytečné vlastně. On vypadá, že je docela od rány, že se nebojí, nebojí no, jako mluvit i... velmi rozhodně. Jo, to, to je, ale jako v rámci, v rámci nějakých nějakých jako mezí, že to, nebo, nebo na mě, na mě jako nikdy nebyl nějak jako nepříjemný, nebo tak něco, jo. Ne, jako hrozně, to je vlastně hrozně hodný pán. To, to nevím, jestli chce slyšet. Já nevím, jestli poslouchá tutá, <laughs> to je taky důležitý. Uh, pojďme na spolupráci se Slaví Davide. Jak to vzniklo, jak to funguje? Uh, už jste mluvil o tom zápase, který bude, na ten určitě ještě pozveme, ale uh, jak byste to popsal? Tak já to asi řeknu, doufám, že mě Jaroslav potom nevystříhne. 25. nevystříhne, tak možná teďka bude tut. Ale opravdu to vzniklo, Kdyby to opravdu, tak opravdu to vzniklo nevznam. tak, že mi volá neznámé číslo, nebo neuložené číslo. A já jsem zvednul ten telefon a tam se ozval, že jsem tady Jaroslav tvrdí. A, a, já úplně, slávy, říkám, no tak dobře. No, a vlastně pan Frdík se v tu dobu léčil, to je asi veřejně známá můžeme. věc, takže to můžeme asi pustit ven. A vlastně mi zavolal a mimochodem, i on a asi taky můžu říct, tak byl rozčarovaný z toho nedostatku informací, o kterých jsme dneska mluvili. A to byla vlastně jedna z věcí, která nás na to taky přivedla, ale samozřejmě my to víme dlouhodobě. A ten zrovna řečil to, že vlastně mu řekli o zařování. A, a když si našel na Google ozařování, tak tam byla informace, která byla stará 8 let, a ono opravdu těch 8 let je strašně moc. A, a dneska to ozařování, tenkrát to bylo opravdu popálněné 4. stupně, což jsou opravdu otevřený rány. Dneska jsou to maximálně ten nějaký 2. stupně, někdy třetí, podle sensitivity kůže, ale jako už to není takový masaker. A takhle vlastně jsme na sebe narazili a tenkrát jsme se potkali a ta pomoc byla okamžitá. A vlastně jsme udělali ten první zápas a od té doby spolupracujeme. A jsme, jsme partneři a neste se překvapit, teďka mám dva dny zprávu, že dokonce nás dostaneme nějakou finanční podporu a, a my tu finanční podporu právě máme, chceme využít na žádosti o ty granty, protože i ta příprava těch grantů něco stojí a těch projektů, které máme vymyšlené, tak je strašně moc. A a věříme, že nám to strašně, nám vlastně teďka ty, ta finanční jak se strašně pomůže v rámci zase získávání mezinárodních nebo českých grantů. Filipe, vy jako nefotbalista jste najednou ve Slávi. <laughs> tak jako ne, Já doplňuji jako, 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 baník, <laughs> jako, je, jako ne, z kraje ne. baníku, nevím, jestli bych to tak rozmazal. <laughs> já, už je tady. To ne, já už, se, já beru jako za Pražáka, jako já jsem si z Ostravy, ale... Takhle, to křeslo tam vždycky se jenom slávistí. Jo, hmm. jde to z toho cítit normálně, ta že energie, jo. Mm, úplně no. <laughs> tak já jsem fotbal hrál samozřejmě jako jen tak jako venku s klukama, jako umím samozřejmě fotbal hrát a občas to jako i sleduju, ale nejsem jako nějaký zalitý fanoušek úplně jako jakéhokoliv týmu, takže já jsem fluidní. <laughs> <laughs> Dobře. Davide, jak můžou nejenom naši diváci vás podpořit? Uh, já bych začal tím, že podpora není jenom finanční. My budeme strašně rádi za každý follow. To je první věc. Budeme strašně rádi za sdílení toho našeho obsahu. My máme podcasty, my jsme se bavili o tom, jak komunikovat, to je celá jako dedikovaná stránka, ale máme podcasty, máme spoustu zajímavých informací v rámci novinek a tak podobně, v rámci sociálních sítí, ať už je to na Instagramu, nebo je to na, fej, na Facebooku, anebo pro ty mladší, kdo to sledují, tak je to i na TikToku. A takže i to sdílení a vůbec to povědomí o nás je skvělá věc. A kdo nás se podpořit, tak samozřejmě může buď to přispět finančně, máme QR kód na webu, máme, máme, máme samozřejmě nějaké účty a, a, tak podobně. A taková nejhezčí cesta za mě je právě ten e-shop, kde já strašně rád říkám, že je skvělý, že člověk si může koupit nějakou hezkou věc, nějaký hezký oblečení, tady mikinku, tričko, jsou tam prostě různé věci. I víc, to, co právě chci říct, tak máme jako hrozně hezkou spolupráci se spoustou influencerů, kteří nám, když to je tak hrozný slova, když se s ním to je strašný, jako jo, takže řeknu podporovatelů, který jsou známí, a oni pro nás postupně vyvíjejí. Teďka máme první tři kolekce a vyvíjejí kolekci třech až pěti kusů, takže nejenom tyto věci, ale i věci od Máry Holečka, našeho skvělého špičkového hrolece, od Charloty vzor všech podporovatelů našich, prostě nej, nej, nejzlatější horčina, která od, začátku nás jako podporuje, tak udělal vlastní kolekci zase pro ty svoje lidi. Teďka jedeme i s mladými lidmi, připravujeme RM, připravujeme Janu Drtilovou a postupně Eliška Podzimková, teďka naše skvělá výtvarnice, která dělá projekt pro plašovni, tak slíbila, že udělá kolekci. Takže tím nákupem, ať už pro sebe nebo pro někoho známého, tak uděláte radost sobě nebo někomu blízkému a zároveň Vlastně skoro po, vlastně polovina polovina z těch peněz, které utratíte za ten měsíc, jde na projekt fuck cancer. Je to na stránkách xk. Je to X na stránkách fuck cancer. A ta doména je jednoduchá, je to shop.fakenco.cz ale přes Fakenco.cz se to náví samozřejmě přes naše sociální sítě se to dá najít všude, ten kontakt najdete, ten shop je lehký najít, nebo tady, když se o to Brato, já bůh, tak já to občas zazdílím. Občas <laughs> něco zazdílí a budeme za to hrozně rádi a, a je, tam, je tam tady ten odznáček, který jsme se bavili a, a, a opravdu chci říct, že, jak jsem říkal, to není o tom dávat 100 korunů, 1000 korun a sdílení je dobrý a ono, když bude tisíc lidí, který nám každý pošle 20 korun měsíčně, tak to je taky skvělá podpora, tak díky moc. Tak děkujeme. Díky moc a, my děkujeme a hodně za... štěstí. Mějte se pěkně. Děkujeme. Mějte se hezky, díky za rozhovor. Tak my vám děkujeme, že nás posloucháte, že píšete, koho byste chtěli vidět. Uh, my se, jak víte, snažíme těm přáním vyhovět. Každopádně vám děkujeme za podporu a mějte se hezky. This is Slavia. This is how we play.